Takže český lidi, zdraví vás Pep Čakil a vítejte u mého druhého vlogu. Ano, je to tak, je to druhý vlog, který já právě točím tady. Můžete vidět i za mnou krásná příroda na Zvoli a nevím, je to můj teda druhý vlog, mám ho rozdělený na tři party a první je samozřejmě jakoby rozebrání YouTube a jak mi to změnilo. Druhá část tohoto vlogu je pozdrav a třetí část je poděkování. A takže vrhneme se na první část. První část na YouTube, jak se mi tam líbí. Líbí se mi tam skvěle, fakt mě to baví natáčet. Jako začal jsem se dívat prostě na ty YouTubery. A řekl jsem si, přestalo mě to bavit, tak ne, tak se rozhodnu, že začnu točit konečně nějaké ty vlogy a rozhodl jsem se tedy, že začnu natáčet na YouTube. Vlastně YouTube mi musel změnit, vlastně mám na to dost času, všechno můžu natočit, pište mi dolů do komentů, tam. Šipka. Dolů do komentů mi napište, jestli mám začít nějakou hru podle vás točit, něco prostě. A přejděte si mě klidně na Skype, já vám odpovím, jo. Klidně na všechny témata, kromě na osobní. To znělo divně, osobní. Tak, druhý téma. Je pozdrav. Rozmýšlel jsem se, jestli chcete, teda napište mi dolů taky do komentu, jestli chcete, buď mám tu čestík, druhý tu mám nazdárek básek čabásek a třetí bych tu měl nazdárek párek, dárek je nové video, z čeho to je třeba pak jakoby, a takhle. Rozebral bych to, jo, takže mi, když tak můžete napsat dolů do komentů, co byste chtěli za pozdrav. Za pozdrav, jako, na začátku. Jo, na začátku, ne, jako, jestli to chápete, na konci. A pak bych chtěl ještě rozebrat poděkování za 20 odběratelů. Fakt vám za to moc děkuju, čekal jsem toto číslo, moment, já ho nečekal tady, opravdě, upřímně, nečekal jsem ho. Tak, a chtěl bych dosáhnout aspoň té stovky, nebo prostě víc, byl bych za to rád, moc rád, že mě zhledí, ale žadonit po vás odběry nechci, možná tak zhlédnutí mi, dost to zhlédnutí. Na kanále jsem měl naposled, když jsem se koukal, tak nějak 620 zhlédnutí, což je mega moc. Představte si, 620 lidí mě zhlédlo na můj kanál. A jinak, zapomněl jsem na čtvrté téma. Čtvrté téma je, jestli líbí se vám vzhled mého kanálu, jo? Jestli se vám zlíbí profilová fotka, úvodní fotka. A samozřejmě, jestli byste mi chtěli ukázat nějaké intro, jestli se vám nelíbí, tak mi můžete poslat lepší, jestli chcete. Jako lepší. Pokud se vám nelíbí moje intro, tak mi pošlete lepší a nevím, pošlete mi když tak lepší a řekněte mi, co se vám líbí víc. Takže
první téma teda máme za sebou, druhé, třetí i čtvrté téma máme za sebou. Nezbývá nic jiného, než se rozloučit. Každopádně dám si tam závěrečnou scénu, nebo scénu prostě, jako, já nevím, jak bych to řekl. Nevím, mě nic nenapadá, nenapadá mě nic. Takže napadá mě akorát jakoby úvodní, konečné intro. Jak takhle, třeba Smusa, nechci kopírovat, Smusa jak má třeba na konci to subscribe, to tu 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 tu, jo takhle, tak prostě tam jak má, tak abych si udělal svoje, ale nedával bych tam subscribe, odebírej a tak, protože to by bylo zbytečné pro vás, stejně by se mi nedal, dobře? Nechci žadonit o odběr, jo? Lépe řečeno, nechci žadonit o odběratele. Takže vlastně o odběratele nechci vůbec žadonit. Takže to by bylo asi z tohoto vlogu, by bylo asi nejspíš všechno. A jinak chci vám tady ještě jednou poděkovat za 20 000? Co to mailu? Jažeš, to jsem nechtěl. Za 20 odběratelů. Za 20 odběratelů. Moc vám za to děkuji. Moc. Love you. Love you, love you, love you, love you. Love you. A nebo ještě počkat, já jsem zapomněl na jeden pozdrav ještě. Na 4. pozdrav jsem zapomněl a to by bylo. Nazdar moji odběratelé i neodběratelé a vítám vás, já Pipčak, jo, u dalšího videa z nějaké hry, prostě takhle bych to řekl. No a to bylo asi teda z dnešního vlogu všechno, doufám, že se vám tento, pokud se vám tento vlog líbil, nezapomeňte tam hodit palec nahoru, nechci žádnit, ale pokud se vám nelíbil, tak nám dejte klidně palec dolů tam klidně dejte. Mně to jako nevadí, aspoň uvidím a napište mi do komentů, co mám zlepšit. Protože, vážně, co mám zlepšit, aby se vám to video líbilo. Takže já se s vámi pro teď loučím, mějte se krásně a čestík!